Tak, čau ty lidi, moje jméno je Jofecez a vítám vás z dalšího videa. Dneska to bude, no, nebude to hrání, ale bude to takový, jestli, nevím, jestli znáte, ale v pátku 13. je virtuální kabina, která vám odemkne Jasona X, který bude přicházet za chvilku do hry. Že já jsem si řekl, proč neudělat tutoriál, jak ho získat, takže první, co uděláte, je uděláte check for updates, abyste se dostali do verze 2.0, protože vy jste ve verzi 1.0, že dáte heslo a to je matka, takže mother. Když tak to okopírujte, mě to je úplně jedno. A jestli tady budou menší střihy, tak se nedivte, protože já zapomínám to, co jsem dělal. Takže jo, vidíte, tady už to odemirkuje ty věci. Tak. Teď jsem si odemkl, že snad můžu brát ty věci, jo. A první, co musíme udělat, jo, konečně to, toto se nám otevře. A to jsem ani nevěděl, že tady bude. Takže já seberu toto. Takže vlastně dělejte to, co já. Tento by měl být tady uprostřed. Takhle by to mělo být, ne? Tak počkejte, tady bude menší střih, já se podívám na... Tak, čau ty lidi, moje jméno je Jofecez a vítám vás z dalšího videa. Dneska to bude, no, nebude to hrání, ale bude to takový, jestli, nevím, jestli znáte, ale v pátku 13. je virtuální kabina, která vám odemkne Jasona X, který bude přicházet za chvilku do hry. Že já jsem si řekl, proč neudělat tutoriál, jak ho získat, takže první, co uděláte, je uděláte check for updates, abyste se dostali do verze 2.0, protože vy jste ve verzi 1.0, že dáte heslo a to je matka, takže mother. Když tak to okopírujte, mě to je úplně jedno. A jestli tady budou menší střihy, tak se nedivte, protože já zapomínám to, co jsem dělal. Takže jo, vidíte, tady už to odemirkuje ty věci. Tak, teď jsem si odemkl, že snad můžu brát ty věci, jo. A první, co musíme udělat, jo, konečně to, toto se nám otevře. A to jsem ani nevěděl, že tady bude. Takže já seberu toto. Takže vlastně dělejte to, co já. Tento by měl být tady uprostřed. Takhle by to mělo být, ne? Tak počkejte, tady bude menší střih, já se podívám na... Já jsem to spletl, pardon, diváci, tento by tady neměl být. Měl by být tady tento. Nemělo by se mi něco otevřít? Jestli jsem to udělal dobře, tak by se mi správně mělo otevřít. Hele, to pak budem potřeba. Teď jsem si něco uvědomil, že musíte sebrat všechny ty postavičky. Takže tady je jedna. To je vlastně všechno a ještě sebereme toto. Takže vlastně já jsem to udělal špatně, tu kombinaci. Tady nebyla ta, kterou jsem tady dal, tato, ale byla tady Chris. Teď, jestli se nemýlím, mělo by se nám něco otevřít. V tom by mělo být... Takže diváci, toto je pro první kombinace. Asi nic by se vám nemělo otevřít. Zatím tady je tato kombinace, ti, kteří nám zbývají. Ten je mrtvý. Ups, sakra. A teď by tady měl být...
Vidíte, otevřel se nám první, co je toto. Přeberte. A tak. Ostatní jsou, vám ukážu, tady bude další. Tak, aby jsme se dostali k dalšímu, budeme muset potřebovat všechny masky. Tady je jedna schovaná, jinak půlka je nahoře, takže jediné, které musíme najít, jsou tak někde schované. Můžeme do této místnosti? O, můžeme, ale tady nikde není. Já vám hned řeknu, jak vám to najdu, anebo já vám to vlastně ukážu, abyste se to... No, takže vlastně tady jsou ty masky, které umím se řadit, a tady by měl být kemp, ano. Tady je jedna. Počka, mám dvě, kolik ještě nám chybí? Ještě jedna. Ta by měla být... Hele, tady je. Bum, seber to. Tak. A teď se fakt budu muset podívat na YouTube. Protože jako toto jsem všechno zkoušel kombinace. Ale toto se budu muset podívat na YouTube, protože já vůbec nevím. Vím, že toto máme, nebo necháme to tam. Takže řeknu vám, jak budu vědět kombinaci. Aha, tak abyste věděli, toto je ta kombinace, ale musíte tam mít tu bílou masku až pak ji vyndat, až máte celé to. No konečně jsem to udělal, ani nevíte, jak nad tím dlouho jsem strávil. A jdeme do dalšího. Že druhé je, myslím, že musíte sebrat všechny tyto oblečení a věci, které něco připomínají. A já se vrátím, jak všechno najdu. Že musíte přesně sebrat tyto věci. To červené, co jsme našli tady. Co, kde? Aha. Musíte sebrat přesně to, co jsme našli, takže to červené, vy víte co? Tady, co bylo na tom záchodě. Tam tu hvězdu, takže to, co jsme nahoře našli. Tam tu čepku a u toho stanu je taková skříň, já vám to ukážu. A tu skříně vlastně máme otevřít, bude tady malý jumpscare, takže pozor. Když nevím, proč to má být strašidelné. To je prostě plastový. A musíte sebrat. Jojo! Tak. Teď vám ukážu přesné kombinace toho. Že přesná kombinace k čemu prostě patří. Musíme ty věci nejdřív najít, já vám je řeknu, kde jsou. Takže... Prostě toto, já vám to ukážu, bum, kde to je. Tak, tato, toto červené. Wow, to jsem ani nevěděl, že tady je místnost věc mama. No, okej. Okay. A tady jsou zase ti ptáci. OK. To mi nebude chybět. Aha, takže tady bude policejní. Já jsem prohlédl celý barák a toto tady vůbec nemá jako být. Tady má být jojo náhodou. A zkusím teda dole tu čepku a uvidíme, jestli vyjde ta kombinace. A pak ještě budeme muset potřebovat něco s tím telefonem a můžeme doplnit tuto zeď s těma věcma. Takže tady bude ta čepka. Pardon za to pomalé otáčení, ale vy asi víte, že hraju na PlayStationu. Že toto. Aha! Tak a máme toto. Teď budeme muset zavolat na číslo, které... Myslím, že si ho pamatuju. Škod. Čte mi to. Pardon, že jsem toto jakože neudělal, ale já vám ukážu to číslo teď. Mě to trvalo tak dlouho, než jsem to tam napsal, protože já jsem to psal a
Prostě mi to vůbec nešlo. No, máme toto. A můžeme to konečně tady dát, ty věci. Bum. To nechci. Bum. Taky nechci. Bum. A bum. Teď, co by se mělo... Aha. Tak. To vám otevře místnost do místnosti, kde jsou všichni Jasony. Dokonce ten satanický. Vy musíte zvednout tento hovor. No. To by vás asi mělo vystrašit, já nevím. Tak. Teď vám to dodělalo jedničku, jako kdyby, takže vy se tam hned vrátíte po tomhle. Takže já vám to ukážu, aspoň vám ukážu, jak to zapnu, když vy nevíte. Takže vy jdete do offline play a virtual cabin. No, tak a uvidíme se, až se mi to načte. Tak, jsem zpátky. A teď vlastně neuděláte nic podobného, uděláte vlastně, změníte datum na June 13. Pardon. Boom. Teď byste měli jít zpátky k tomu Jasonovi a zase mu zavolat, jak slyšíte. Jestli, nevím, jestli jste slyšeli, ale jo, slyšíte? Zase to zvoní, takže půjdeme se zase podívat. O, už jsem tady. Jak vidíte, on zničil tu sílu a pozor, teď musíte dávat pozor, abyste nedostali speciální ending, takže se vám ten speciální ending stane, tak musíte asi prostě odznova to dělat, takže to se vám asi nechce. Co? Počkat. Aha, takže vy jste museli se podívat na tu sekeru jako já. A teď budeme muset jít sem. Jo, já jsem se nechtěl mýlit. Jo, takže musím jít prostě nahoru. Uvidíme mrtvého chlapce. Dva. Že ostatní jsou tady. Tak můžete vidět otevřené dveře. Ježiš, to je mrtvá, propichnu to. Vidíte si o sebe. Zavřete dveře. Ten taky umřel. Vy jste měli mít, jo, otevřené dveře. Asi se vám to sekne jak mně. Tady si normálně žijou. Vy byste měli jít, jestli to najdu, čekej. Vy potřebujete klíč, který je přesně tady. A vy byste si měli vzít lopatu. To je asi všechno.
teď byste někde měli najít takový prostě, jo, je to tam nahoře. Vrata a máte jít k Jasonovi, který vás, myslím, zabije, nevím teď. Prostě půjdete tady. No, sem. Tak, bum. Prostě bum, no, tady je krev, vidíte. Ježiš, mrtvý Jason. Tak a co musíte udělat je... Kde to je? Jo, tady. Je to takové osvícené, takže nemusíte se bát. A dát mu to. Ano, vy mu to musíte dát. Ne, nechtěl. Bum. Takli jste se? Ano. Jo, on po vás tak půjde. Jste mrtvý. To je nahlas. Vy se prostě jako kdyby vrátíte z mrtvých jako Jason. Teď byste měli zase hledat takové ty menší věci. Vás budu navigovat zase, kam máte jít všechno. Měli byste jít sem a teď to bude jako kdyby musíte furt chodit po této cestě, najít toto, otočit se tam, jít a jít, dokud nenajdete tento strom. Teď jít zase, kam ukazuje ten šíp, což je tady. Máte najít takový tenký strom. A zase tam. A mělo byste najít takovouto věc. Nevím, co to je. A teď byste měli odhrabat mrtvého psa. Já vím, nechutná. A teď jste sebrali toto a jste tady zpátky. Aha, takže tady je lednička a vy musíte zadat kód, který nebude zobrazen, to je lehký kód. Musíte být nahoře 6. Čtyři, dva, tři. Tak, otevřete hlava od Jasona, teda od Jasonové matky. Yep. Tak, teď musíte nahoru, což je od Jasona domov, se mi zdá. No tak jako vypadá to tak. Takže půjdeme tam. Pak musíte vzít tu hlavu a dát ji na ten stůl, jak nás tam jeho matka vystrašila. Jo, je to od něho dům. Tak, dalo nám to další secret patch. Potřebujete ještě jeden badge, který je vlastně jak vy jste otevřeli Jasona. Takže pardon za to, já jsem se spletl a proč tady je krvavá tyč? Asi tam někoho napíchlo. No prostě já jsem zapomněl na jeden badge a teď budete muset jít k vodě. A jo, toto. Teď budete muset jít k vodě, která je no tam, kde jsme viděli poprvé. Tak si tady po hodě seděli a tam ti umírali vevnitř. No, takže vy potřebujete toto, tak tady. A ti, kteří to hrajete na PC, tak vám asi nemůžu pomoci s tímto videem.
ale ti, kteří hrajou na Xboxu, takže klidně. Tak, tady máte benzín a teď vy ho vlastně nalijete do lodi. Nejlepší animace. No, tak, sednete a jedete k policajtům, jak jste je zavolali minule. Hezký výhled. Pápa Jasone, přežil jsem. Vidíte, tam jedou hezký policajti, takže vlastně toto asi je konec. Asi. Tak přežili jsme. Jason nás nedostane. Miminko Jason. Takže já jsem jako věděl, no. Tak a teď půjdeme zpátky a já vám toto Tak, a teď vám ukážu, jak udělat, no, tu, abyste otevřeli debug menu, takže nahoru, nahoru, dolů, dolů, doleva, doprava, OX. A na Xboxu to OX je BA. Já vám to tam ještě když tak napíšu, no, a vy musíte udělat, já to tam moc nevidím vpravo nahoře, ale teda vlevo nahoře. Ale podívám se, co mám dát, protože já to tam moc nevidím. Si myslím, že šo... Dolu, doleva, doprava, doleva, doprava, OI. No, tady máte map collision, tak nedáte on, ale... Unknown error. A show collision, tak. Teď dáte close debug menu. Půjdete se podívat nahoru. Myslím, měli byste, a takže počkat, měli byste jít, já zase budu navigovat, ale měli byste jít někde, takže kam máte jít, je přesně tady. Tady by měly být takové blikající dveře, takže do nich půjdeme. Poslechneme si toto. Takže to jsme si poslechli a teď budeme muset sledovat tyto věci. Nebojte, to jdete. Loading patch 1.7. Ze začátku jsme dělali loading beta 1.0. Že vidíte, jak se to mění. A tady. Boom, error. Boom. A musíte toto sledovat jenom. Tady ten umřel. Myslím, že musíte... Nemusíte ho asi sledovat, ale... Jste furt chodí po těch badgech. To vás vlastně zavede zpátky dolů. Kde nebude... Jo, budou. Ale jak můžete vidět, tady ti Jasonové drží patch a nebudu vám to teď... spoilerovat, co se stane. He, boom a tady. Nemusíte to dělat stejně jak já, můžete si vybrat. Aha, to je ten spoiler. Můžete si vybrat, jaký Jason vás zabije z těch tří. Takže musíte toho Jasona, kterého chcete, aby vás zabil, konečně. Vlastně teď každý Jason utekl. A jdeme zpátky nahoru.
Kam teď? Jo. Je to někdy těžké přehlednout, takže se nedívíme, jestli se třeba ztratíte. A to vede do této místnosti a teď dívejte, co se stane. Toto je to, kde uvidíme Jasona X. Abych vám to teď trošku vysvětlil. No vlastně vy to pochopíte za chvilku, ale já vám to i tak vysvětlím. Teď jsme na lodi. Toto je strašně husté, já to miluju. No teď jsme na lodi, která je vlastně infikovaná Jasonem. A teď, aby jsme ho viděli, musíme zatáhnout páku. Připravte se, jste šťastní a taky. Už to nejde. Jo, dobré. Bum! Tady je Jason X, který přijde do hry. Husté. A toto, co jste teď viděli, ano, virtuální kabina kompletní, Uber Jason, my tomu říkáme Jason X, a Grendelova mapa přichází za chvilku a odemkli jsme si ho. Takže to je vlastně všechno asi pro toto video, co bych vám rád ukázal. Ale myslím, že ho můžete vidět už tady, jestli jsem si jistý, asi ne. Jo, nemůžete ho ještě vidět. No tak to je jedno. Takže pokud se vám video líbilo, no toto nebude video, toto bude takový tutoriál. Takže pokud se vám tutoriál líbil, nezapomeňte dát like, odběr a teď asi jdu do editování, tak? Mějte se a čau!